Na sobotu 23. října připravil Dům dětí a mládeže v Hlinsku kurz pletení z pedigového proutí, během kterého se děti i dospělí mohli naučit základům zajímavé výtvarné techniky a zároveň strávit pohodové podzimní odpoledne. Nebyla to jediná z podzimních akcí připravených Domem dětí a mládeže v Hlinsku. V rámci podpory Evropské unie projektu Šablony 2 se v DDM během měsíce října uskutečnilo hned několik zajímavých aktivit, které byly určeny dětem i dospělým, skutečně bylo z čeho vybírat. Již zmiňované sobotní odpoledne 23. října patřilo pletení z pedigu. Děti i dospělí se seznámili s touto technikou a vyrobili si vlastní košíček či podnos. Během podzimních prázdnice výprava z Domu dětí a mládeže vydala do Královského města Kutná hora. Citlivě rekonstruované historické centrum Kutné hory je vtáhlo do středověké atmosféry a děti se seznámily s historií a tajemnými pověstmi města. Město s alchymistickou historií se stále rozvíjí a myslí na všechny věkové kategorie obyvatel i návštěvníků, na které tu čeká spoustu zajímavostí. Pro děti z Hlinska byla pomyslnou třešničkou na dortu a nádherným závěrem dne návštěva muzea Lega. Pátek 29. října patřil rukodělným dílničkám. Dopoledne si děti vyráběly nejrůznější výrobky z Fimo hmoty a odpoledne se neslo ve znamení tradice Vánoc. Účastníci se naučili vyrábět krásné ozdoby s korálků pod vedením lektorky Olgy Razárkové a načerpali spoustu inspirace k dlouhým podzemním večerům, které jsou nejlepší pro vymýšlení a vytváření dárků, a to nejen těch vánočních. Další připravované akce Domu dětí a mládeže v Linsku najdete na webových stránkách DDM či na Facebooku.